Takže tohle je jedna z našich slepiček. Je zachráněna z klecového chovu na vajíčka, kde byla vlastně zavřena. A tady u nás si zlomila nožku. Takže jsme normálně, jak řekl i náš pan doktor, jinde by skončila v polivce už dávno. Ale tady jsme vzali na veterinu s tím, že se jí udělal normálně rentgen a dostala takovou speciální, takovou lehkou sádru. A 4 týdny měla sádru na nožce, včera jsme jí to zrovna sundávali. Tak to bylo zajímavé sledovat, že vlastně jsou stejní jako lidi, no. Jak když mi sundávali sádru, tak jsem na to reagovala vlastně úplně podobně, že jsem se bála na tu nohu došlápnout a pak to člověk rozchodí a ty slepičky to měly vlastně, měla to stejně, no. Takže tak na tu nožku prvně opatrně došlapovala, až dneska už docela normálně chodí. A zvykla si tady u flíčka v seně, tak teďka tam každý večer už čeká nachystané. Takže tohle je brojleří kohoutek, který vlastně má už asi 1,5 roku, což je na lidský život asi jako by tady běhal 400letý člověk. Je to vlastně další taková lidská zrůdnost, co jsme udělali, že jsme vyrobili tady, v úvozovkách vyrobili tyhle ty zvířata, kdy vlastně chcou mít lidi rychle narostlý maso slepic a chcou konzumovat jejich těla. Takže oni vlastně strašně rychle rostou a pak vlastně nejsou schopni, jejich srdce, jejich nohy nejsou schopni prostě dožívat se dospělosti. On přijel asi před 1,5 roku ještě s dalšíma 16 kuřátkama, kdy většina z nich umřela do 1,5 roku, dostali infarkt a další prostě během toho dalšího 1,5 roku a on už je tady z těch 17 kuřátek poslední. Je takový, je fajn, je teďka takový jako, má takový dny přesto vedro, že sedí a víc jako odpočívá, že mám strach třeba, že už se to blíží, na druhou stranu život měl krásný a kdyby všechny tady ty miliony kuřat v halách, který nikdy neviděl slunce a nemůžou si zahrábnout trávě a zobnout, on hrozně rád chodil třeba na třešně, vždycky měl zobáček celý červený, tak jsem se bála, že ho má od krve. No a to většina těch kuřat z těch hal, no drtivá většina, ty miliony, tak tohle vůbec nikdy nezažijou, takže i když to přijde, tak budem vědět, že ten život prožil šťastně v rámci možností.